snad jednou, aspoň ve snu. Skočím do Mississippi a dřív než ke dnu klesnu, si zaspívám o tom, že řeku jednu, po který připlul jazz. Miloval ten, kdo dnes tu ke dnu kles. Ahoj lidi, zdravím vás. Tak co, jak se vám líbil náš tanec? Pokud chcete vidět náš celý tanec a všechny ostatní tance, tak klikněte tady na tento odkaz a tam se vám to všechno ukáže. Tady.